Aneta Pastyřínková. Takže dámy a pánové, Aneta Pastyřínková! Učitelské dítě. Představa, že jeho strejda je můj táta, babička zubařka, je to neuvěřitelný. Jiří Peštuka! Tím je vojenská kariéra, chce se stát vojenským zdravotníkem, záchranářem, což mu budeme držet palce, protože takovéhle hrdiny určitě všichni potřebujeme. Má rád lidi, kteří se nepřetvařují, opravdu kamarády, kteří se za ně postaví, když je potřeba. Jiří Peštuka! Ač je na míšku má, o to má větší zájem o druhé. Karolína Piklová! Večeře pro svého dráku. Do budoucna by Kája chtěla navštívit sama pozoruhodná místa ve světě, tak jí budeme přát, ať si ten svůj velký sen vyplní, takže Karolína Piklová! Jeho motto zní, dvě věci jsou nekonečné. Vesmír a lidská hloupost. Ale u vesmíru to není tak jisté. Kdo to říká? Miroslav Prstlen! Je to nejmenší chápecký roky pálek, který říká, se s vámi poradí a strašně i mě přijde to, co však vámi pomůže. Teď já dopustuji na svoji kterou a samozřejmě na Sabinku, Klára Vyvaření, Fitko a dobré jinko. Miroslav Prysler! Přemy, Přenka, Kedová. Martin Přenosil! Sobě, protože miluje turecký kega, nakupování, jágra a když se tenhle kluk podoří do bazénu a vyleze z něho, tak bude mít kluk stále stejný účest. Dámy a pánové, Martin Přenosil! My jsme připravení vstoupit na rudý koberec a dojít si vašemu šerpu. Kdo tam půjde, je Nikola Škorbeková! Nejče je skvělá tržistce, jak jste se mohli teď chvíli přesvědčit. Dnes večer budete roztancovávat vás všechny, takže se budete s ním maximálně určitě užívat. Pítička, ružička, potečka. Takže dámy a pánové, bouřlivý potlesk, Nikola Škorbeková! Konečně,
rodina mající slabost pro parfémy a usilující o celosvětový mír jako každá správná modelka. Adéla Štěrbová! Žena, která nenosí partner, nemá budoucnost, ale určitě a ta budoucnost má. Takže dámy a pánové, Adéla Štěrbová! Nepřejte si ji na to, protože její pohled je tak vražený a tak by všechny a všechno to problémové nejraději přibarvila na stříbro. Maximálně svůj maturitní ples. Takže dámy a pánové, Daniela Šturmová! Jeho moto zní, se smíchem je život lepší. Co říct, má rád taky pečení, čtyři z nich, jídlo a filmy. 22. Kolo na šerpě, Tomáš Tesaří! Další úžasné moto, směj se, dokud můžeš. Martina Tyrpa! Skvělou hudbu a hlavně kreslení, které už se věnuje ve svém volném čase. Ve většině času umíte se usmívat, to vás dneska vlastně celý večer bude přesvědčovat, že se krásně umí zuby. Dámy a pánové, Martina Tyrpa! Jana Tutelová! Takže se svou šerpou, se svou růžičkou, Jana Tutelová! Věř, běž a dokážeš. Její protivníci jsou lidé bez úsměvu na tváři. Ester ze 4. A si jede svůj stájem. Její úkolem je úspěšně složit maturitu 2016. Ester Mališová! Další nádherný srček této třídy, kdo si bude prošerpuje, Markéta Závadová!
této třídy 4. A. Má ráda prázdniny, dobré jídlo a ráda čte. Ví, kdo to je, kdo se umí smát sám sobě, má právo se smát všemu ostatnímu. Čemu smíchu vlastně připadá? Naneta Zítková! Je veselá, nikdy s ní není hudá, nerozhodná, ale když už ví, že něco chce, tak to chce vlastně hned. Což je dobře, takhle to má vlastně ví. Takže dámy a pánové, jsme ve finále. Bouřivý potlesk na Naneta Zítková! Takže dámy a pánové, podívejte se na tuto úžasnou nádhernou třídu, ošermovanou se svojí růžičkou. Dámy a pánové, 4. gymnázium Kadaň! Ošermovat svou paní profesorku a Tereska a Jakub se zhostí této úžasné záležitosti. Takže dámy a pánové, šerpa pro paní třídní profesorku magistru Alenu Markovou. Pojďme na to! Pouzdrý poples!